Dobrý den, buďte vítáni v našem malém studiu, dámy a pánové, jmenuji se David Sanka a přijel jsem vám na Leda France a ten má něco nového. Ahoj, dobrý den. Ahoj, Franci. Dobrý den, milí diváci. Dovolte mi, abych vám představil tuto věrnou repliku legendárního meče Frostmourne ze hry World of Warcraft, který patřil nejdicvějšímu Lich Kingovi, kterého Azeroth kdy viděl. Samotnému Arthasi Menethilovi. Můžu se odpůjčit? A jistě. Tento meč, kromě klasického předpolení nepřátel, uměl vyvolat nemrtvého draka Sidergothu, který mu pomáhal vytvořit armádu nemrtvých a téměř vyvraždit všechny vysoké elfy. A jak to udělal? Vzal jednoduše meč a zapíchl do země. Aha! Bohužel Arthas byl později zabit Trionem, mocí meče Ishbringer. Velice smutné. Ano, Davide, ale to se stalo již velice dávno. Každopádně tento meč, který přijímáš rukou, je tisknutý na 3D tiskárně a složen z 12 částí slepených k sobě. Všechny části jsou tisknuté 100 mikrometrovou metrou. Proto když se podíváš na ty runy, tak se všimneš těch detailů. Je opravdu krásný. Je dlouho se tiskl. Něco kolem 85 hodin. Páni, slyšíte to, dámy a pánové? Pojich 85 hodin, než se vytvoří tento skvost. Ano, pak stačí už jen odstavit podpory a může se malovat, lepit a upravovat. To je úžasné, Davide. Děkuji, Davide. A teď ti prozradím, proč je náš tisk lepší než kdykoliv jde. No, my jakožto 3DX budeme mít fixní cenu za dobu tisku. To je hezky. A na rozdíl od jiných společností nebudeme dbát na to, jak je bude veliký, případně malý. Jinými slovy, že se nebudeme učit na přepočtené částky za začátek tisku, ničeho malé. Co to znamená, Franci? Je dobré, že se ptáš, milý David. To znamená, že budeme tisknout jakýkoliv model za pouhých 40 korun každou započetou hodinu tisku. To zní úžasně, dámy a pánové. Pouhých 40 korun za hodinu tisku? Jak si na to vůbec přišel? Hele, to je naprosto jednoduché. Tento meč jsem se předtím, než jsem ho začal tisknout, nechal vyčíslit několika nejmenovanými společnostmi. A hádej, na kolik by ti vyšel. Tak já nevím, zkusím si jednou. 5000 korun? Homer, vyšel by ti ideálně na 9000 korun. 9000 korun? Tolik za takovýhle meč? Ano. To byla jedna z těch, co mi odpověděli, že by mi ho vytiskli. Jiné zase řekli, že takové věci netisknou. Jinak tohle byla minimální částka, kterou mi napsali na moji otázku. Počkat, oni byli snad i větší? No ano, 12 tisíc, 15 tisíc a tak podobně. A ty bys měl nabídnout za kolik? Za pouhých 3400 korun. No to je naprosto úžasné. 85 hodin tisku a tohle vyjde jenom na 3400 korun. Slyšíte to, dámy a pánové, pouhých 3400 korun oproti konkurenčním 9000. Já mám tedy jasno, tak podle mě bych to asi nikde včera nenašel, že? Pravděpodobně ne, Davide. Ačkoliv si dám zmenší model. Jak to myslíš, Franci? Tento model je zmenšený z původních 130 cm na pouhých 90 cm. A na kolik by mě vyšel původní model? Dovoluji si to odhadnout na takových 4000 korun. Páni, to je jenom o 600 korun víc? Mluvíš o tom, jako by to nebyl žádný problém. Takže není, když tím mám tady. Děkuji, Davide. Co tady máš dál? No jak si můžeš všimnout, tady je figurka postavy Rytra z hry Overwatch. Takže se zaměřuješ hlavně na hry? Ne, Davide, asi se to ještě nezmínil, ale zaměřuji se na všechno. Na všechno? Ano, na hry, anime, cosplay, architekturu, různé předměty, zkrátka na všech, co si vzpomeneš. Senzace! Sám můžeš vidět Erbis anime Shinigami Origin a jezdí si za ruta. Ale, tahle na půl. Ano, ty dvě se pak k sobě slepí. A co tohle? To je Genji Shuriken z hry Overwatch. Hezký. Dále tu máme přívěšky z Lichera a hlavy Mistrady z Vězných válek. Opravdu pěkná hlava. Ta trvala 11 hodin. A ten rekord, který jsem ukazoval? Ten trval 8 hodin. Neuvěřitelné. A co vy, dámy a pánové, přáli byste si taky něco vytisnout? Máme pro vás něžnou nabídku, která potrvá pouhých 45 dnů. Můžete si tedy předplatit hodinu tisku a my vám na oplátku začneme voucher, podobný tomuto, který můžete uplatnit na dobu 13 měsíců. Můžete si tak buď sami pro sebe nechat něco vytisnout, anebo jej blížícím se Vánocům někomu darovat. Pro přispěvatele, kteří nás podpoří maximální částkou 1000 korun, máme 35 hodin tisku oproti běžným 25 hodinám a k tomu malý dárek. Dámy a pánové, to je skvělých 10 hodin tisku navíc a to je pouze po dobu trvání naší kampaně. Pokud ale nevíte, co si nechat vytisnout, tak můžete najít inspiraci na webových stránkách jako jsou Thingiverse nebo My Mini Factory a pak nám model zaslat na naši e-mailovou adresu, která je napsána dole pod videem. Za mě to vše. Za mě také. A tímto se s vámi loučíme a těšíme se, až nám pomůžete s videem udělat 3D.